Jeden komiks. Hloupej komiks. Ještě tak odflákle nakreslenej. Vědět onehdá, co se stane. Nikdy bych po něm pracku do té stoky nenatáh. Ale pěkně od začátku. Podívejte se na mě, jak si to línou nohou štráduju na rande se Žovkou. Už jsem tam měl bejt, ale ta holka si bude muset holt počkat. Začet jsem se totiž do nějakýho komiksu. No začet, spíš si ho rozkoukal. Těch pár bublin nemůžu brát vážně. Ale odpovídá to přesně mý představě o povinný četbě. Sakryš, a kde je zbytek? Asi ten lenoch nedomyslel konec. Tak to mi hlava nebere. Hergot, bacha s tím, ty babo. Co mi strkáš ten svůj mobilní kompost do ksichtu? Ještě se mi rozjede alergie. Jistím. Ale pozor. Kolikže mi to zbylo z podpory? Tyjo, tak tahle je hustě kruto přísná. Ale k čemu by mi... Ledaže by... To se těš, Žofo. To jen tak nerozdejcháš. Pěkný krámek. Pěkný krámy. A tady máme Žofie. Nevinná tvářička, která nemá tucha, jaká zrůda se na ní chystá. Teda spíš má trochu jiný představy. No, co dodat? Moc čte. Člověče, bacha, chlape. Ať mi nepocucháš. Jdi si s tím prutem jinam. Tady rybařím já. Správně, hoď na něj ten svůj ksicht, jako když nechci zaplatit za večeři. Ať se klidí, hejsek. A přidej, přidej. Zapomeň, chlapče. Tady nic nechytíš. Leda posměch kolem jdoucích. Fuj, tajbl. Pochybuju, že z toho něco vyčteš.
Vidíš, vidíš, kdyby ses v té vodě nerejpal, na prst ještě nikdo nikdy nic nechytil. Jo, tak tenhle je taky dobrý. Sice v tomhle příběhu nehraje žádnou roli, ale proč by to tady jen tak mimochodem nepokropil, že jo? Oh-oh, a je to tady. No, ty seš mi taky karatista teoretik. Takhle tady vířit vzduch? Není ti náhodou zima v tom pyžamu? Hele, hele, koukej radši jinam, abys nedostal slintavku a nezablel si kimono. Ale copak, hrdina se nám zakuckal. Však si ještě párkrát dáš, práska. No, konečně někdo normální. Už si pro tebe dužovku. Se ti splní sen. Tak, pěkně gumičku před hlavičku. Moment, nic nevidím. Co je? Co je? Ach jo, ty matky. Pokročilý stádium žen. Konečně jsem tady. Někdo si objednal rande na slepo? Pěkný opárek, jako v továrně nastlačený vzduch. Pozor, netahy za ten vlasec. A ono prdlajs, co? Hlavně, že jsi zcumlal prst, viď? Beru zpět. Tý vody se dá hodně číst. Třeba, že ten bezdomovec nebyl jediný. No jo, vidíš dobře. Přesně tak. Tak už běž, pomalu se pakuj. A přidej, přidej. Fuj. Tak teď jsem si trochu blinknul. Ale už je to dobrý. To blázni, kam běží? No tak vidíš, konečně viď. Pořádně se okapotuj a hlavně zlehka, ať tam vůbec doběhneš. To bych si nebral bejt tebou. No jak myslíš?
No super, tak ty jsi tu chyběla. Přišla jsi mě dorazit tím svým košíkem? Ve chvíli, kdy se zaplnilo poslední pole komiksu a já se stal jeho nedílnou součástí. Změnil jsem se v muže z bažin. Nedělej, zůstane ti to.